Přesně podle manuálu připraveného Ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy České republiky bude žákům závěrečných ročníků středních škol na území Kraje Vysočina umožněna docházka za účelem přípravy na maturitní závěrečné zkoušky a absolutoria. Příprava k výstupním zkouškám se může na Vysočině týkat až 5,5 tisíce mladých lidí. Měla by být zaměřena na předměty, z nich žáci budou zkoušky skládat. Školy jsou povinny výuku nabídnout. Nepovinná je pro mladé lidi, kteří se na zkoušky připravují. Platí, že prezenční výuka bude probíhat ve skupině maximálně 15 osob a bude zahájena nejdříve 11. května. Po zasedání pracovní skupiny krizového štábu Velké Meziříčí v pondělí 4. května a po provedeném průzkumu mezi rodiči, Rada města Velké Meziříčí doporučí ředitelce příspěvkové organizace mateřské školy Velký Meziříčí Zdeňce Požárové otevřít všechna pracoviště v pondělí 11. května. Výjimkou je pouze mateřská škola ve Lhotkách, ve které město plánuje obnovit provoz později. Důvodem je avizované nevyužití školky ze strany rodičů. Do plánovaného otevření město zazásobí dezinfekčními prostředky všechna pracoviště tak, aby byla dodržena hygienická a bezpečnostní opatření, kterými je otevření podmíněno. V pravidelných 14-denních intervalech budou i v letošní letní sezóně probíhat odběry a následné vyhodnocení kvality vody ve vodních nádržích, které lidé s oblibou využívají ke koupání na Vysočině. Například na Žďársku opět půjde o Pilskou nádrž, rybníky Velké Dářko, Medlov, Domanínský a Sykovec a Novoměstské koupaliště. Hygienici z krajské hygienické stanice budou vzorky vody pro testování ve zmíněných nádržích poprvé odebírat 8. června. Za předpokladu, že výsledky rozboru vody prokážou zejména výrazné překročení limitu pro výskyt sinic a zvýšené množství chlorofilu, kontroly mohou být i mimo monitorovací kalendář častější, a to jednou za 5 až 9 dní. Do finále se dostávají stavební práce na nové novoměstské sportovní hale. V současné době probíhají interiérové a také venkovní úpravy kolem objektu. Hala, která vznikla na místě po zbouraném tělovýchovném středisku v Tyršově ulici, bude dokončena v létě. Její předání sportovcům je předběžně naplánováno na září. Sportoviště se začalo budovat loni. Finanční náklady pohybující se kolem 60 milionů korun podpoří dotace ve výši 40 milionů z Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. Hala zahrne hrací plochu se zázemím a rovněž 12 metrů vysokou a 20 metrů širokou horolezeckou stěnu, která byla na žádost horolezců přidána do projektu dodatečně. Ekotechnické centrum Alternátor Třebíce po 2 měsících, kdy bylo uzavřeno z důvodu nařízení vlády v souvislosti s pandemií COVID-19, v pondělí 11. května opět otevře veřejnosti. Kapacita centra bude zatím omezená na 100 osob. V případě vstupu do multimediálního sálu, kde je umístěna unikátní projekční koule, budou návštěvníci sedět obžidly. Kapacita sálu tak bude snížena asi na 30 osob. Všichni návštěvníci s výjimkou dětí do 7 let se po Alternátoru musí pohybovat s rouškami či jinými ochrannými prostředky úst a nosu. Návštěvníci též musí dbát o dodržování rozestupů. Po centru budou umístěny nádoby s dezinfekcí. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.